Místo starosta, dobrý večer. Pane místo starosta, vítejte a vítám i vás. Hezký dobrý večer. Hanka Ráberhoková, bývalá místo starostka. Děkuji. Každopádně cena patří vašemu městu a my vám gratulujeme. S námi, já budu kontrolovat. Pane starosto, ještě byste měl předat diplom. Teď už je všechno v pořádku. Ano, teď už je to kompletní. A my vám přibrejme ještě závěrečný aplaus. Ale pobuďte s námi. Děkuji. První druhou cenu získává městský úřad Vsetín. Hezký dobrý večer. Ministra vnitra České republiky předává litografii. Pan starosta vám gratuluje. A ke gratulantům se připojujeme i my. Jen tak dále. Městský úřad Vsetín zaslouží obdiv a projekt Dynamického statutického plánu. Tam je vám třetí ocenění, získává Krajský úřad Zlínského kraje za projekt Informační management. Cenu převezme ředitel úřadu pan Vladimír Kutý. Teď už státní tajemník a také pan starosta hostitelského města Chrudim. Předává ocenění. A teď už je to samozřejmě chvíle pro fotografy, aby zvětšili tuto úspěšnou projici. Gratulujeme všem.